Čejkovičtí hasiči se na novou stanici těšili už mnoho let. Ta dosavadní, postavená na začátku 70. let minulého století, totiž už dlouho nestačila jejich potřebám. A to, co zpočátku vypadalo jen jako sen, se v polovině května stalo skutečností. Nová zbrojnice, kterou navrhl architekt Jan Dvořák a postavila břeclavská stavební společnost FKB, vypadá přímo luxusně. Hasiči v ní najdou nejen garáže pro své požární vozy, ale také sociální zařízení, šatny či denní místnost s kuchyňskou linkou, ledničkou a mnoha úložnými prostory. Dneska otvíráme novou hasičskou zbrojnici, která je opravdu pro nás velkým dílem, protože ta předešlá byla stará, byla nevyhovující, byla zrovna tady na tomto místě a ti naši hasiči mají k tomu místu takový vztah, že jsme oželeli i to, že ten přístup je tu takový, jaký je, ale postavili jsme to na stejném místě a vidím, že je to správné místo, protože to místo má svoje kouzlo i pro občany a určitě bude ku prospěchu celé obce Čejkovice, že máme hasičskou zbrojnici, která splňuje už parametry 21. století. A v čem je ta nová, opravdu nová a taková inovativní? Když se na ní podíváte, tak to nepřipomíná hasičskou zbrojnici. To je jedna věc. A na druhou stranu, my jsme to dělali s panem architektem Janem Dvořákem, který komunikoval s hasiči a řešili jsme v průběhu toho projektu i ty jejich požadavky, takže myslíme si, že jsme si navzájem vyhověli a vytvořili dílo, které bude smysluplné pro obě strany a bude skutečně vyhovovat těm požadavkům hasičů a bude pro ně přínosem k té jejich záslužné práci. Hasičce požehnal farář Miroslav Čamek a do prvních dní jí a jejím uživatelům popřáli ministryně pro životní prostředí Anna Hubáčková, starosta Josefova Vojtěch Pospíšil, ředitel územního odboru Hodonín z hasičského záchranného sboru Jihomoravského kraje Tomáš Salajka, starosta výkonného výboru okresního sdružení hasičů Miroslav Kuchař, architekt Jan Dvořák a chybět nemohl ani velitel čejkovických dobrovolných hasičů David Cvan. Ten doufá, že i krásná budova nové zbrojnice přiláká nové hasiče do jejich řad. Momentálně náš sbor má nějakých 32 lidí a z toho je 8 dětí a zbytek vlastně dospělých, jak mužů, tak žen. Jak často vyjíždíte k zásahům? Je to různé, loňský rok byl jako poměrně náročný i na ty výjezdy díky tomu tornádu, ale v průměru za posledních 5 až 10 let máme přes 20 výjezdů ročně. A daří se vám získávat nové členy, nebo jste to víceméně rodiny všech těch stávajících a tak? Ano, máme tady rodinné klany vyloženě, ale nové členy, to je tak jak všude, všady je to těžké, když někdo nový dojde, tak dojde jeden člověk a třeba ale zase dva vypadnou jako pro stáří, nebo jako z jinčích, nebo ze zdravotních důvodů, jako. Je to složité. Myslíte, že když máte takovou krásnou novou hasičku, že byste mohli natáhnout nějaké nové zájemce? Popravdě v to doufáme. A doufáme, že brzo bude to nové auto a že to nám přitáhne jako ty nové členy. Čejkovičtí hasiči by nové auto uvítali jako sůl. Doufají, že v blízké době by mohlo stát v garáži nové stanice. Ten plán už byl minulý rok a ten plán nám dokonce vyšel. My jsme získali příslib, že to auto máme. Bylo vyhodnoceno 69 obcí, které získali nové požární vozidlo. Nicméně, než došlo k naplnění tohoto snu a toho, že to auto tady přistálo, přišla ukrajinská krize a pan minister vnitra zrušil tady tu dotaci, takže zatím bez náhrady, ale my věříme, že po uklidnění té situace budou další výzvy a že budeme žádat a že skutečně to hasičské auto dostaneme. Není to jenom sen, že bychom ho chtěli, ale je to určitě i pro ty hasiče hodně důležitá věc, protože to zachraňuje životy, zachraňuje to majetky a je to podstatné pro tu jejich práci. Přestože výstavba nové hasičské zbrojnice není úplně levná záležitost, velkou část z ceny pokryly dotace. My tu máme dvě čísla, nebo možná tři čísla, protože my jsme na to žádali dotaci a děkujeme, že jsme získali dotaci od generálního ředitelství hasičského záchranného sboru ve výši 4,5 milionu. A Jihomoravský kraj přidal 3 miliony, takže 7,5 milionu jsme získali. A když jsme podávali žádost, tak ta hodnota té hasičské zbrojnice byla někde přes 12 milionů. Nicméně skutečné číslo je někde přes 13 milionů a dovolili jsme si k tomu udělat tady tu betonovou plochu, ta byla za 2 miliony 300 a vybavení bylo něco přes 0,5 milionu, takže jsme se dostali na celkovou hodnotu 16 milionů a nějaký drobný. Otevření nové hasičské zbrojnice pojali čejkovičtí ve velkém stylu.
Ještě než došlo na proslovy hostů, zazněly fanfáry, v průběhu dne příchozím zpříjemňovala náladu cymbálová muzika z Čejkovic a dechová hudba Mutěňané Čejkovjané, večer pak zahrála skupina KV Band. Na děti čekala spousta nafukovacích atrakcí, hasiči také předvedli vyproštění z automobilu a slaňování. A jak jsou hasiči s novou zbrojnicí spokojeni? Určitě jsme velmi spokojeni, protože jsme na ní čekali velmi dlouho. Dlouhá léta jsme trávili v doslova v nevyhovujících prostorách bez i nějakého sociálního zařízení. V podstatě jednalo se vlastně o 3 spojené garáže a jednu jak kdyby zasedací místnost prakticky bez ničeho. Takže pro nás je to obrovský skok upředu, ještě teda vybavit novou technikou a budeme naplno spokojeni. A techniku jste dostali i nějakou, nebo teprve čekáte? Na nové cisternové auto čekáme, jinak průběžně obměňujeme zastaralé vybavení za modernější.